Děkujeme moc. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení diváci, začíná poslední letošní politické harašení. Já teda nevím, jak vy, ale já, když jsem se v novinách dočetla, že naše vláda chce za 100 miliard nakoupit stíhačky a přitom tyto stíhačky nevyhovují technickým parametrům NATO, tak jsem si řekla, no, politická blbost připomíná vesmír. Je nekonečná a pořád se rozpíná. Musíte číst? Ne, nemusím, pardon, ne, tak já jsem si jenom ověřoval. Ověřoval, co? Protože to je stejně zajímavý, jak ten Haider s tou svou Stranou svobodných reagovali na ten summit o Temelínu v Bruselu, že jo? No, nebyli rádi, nebyli rádi. Já jsem dokonce slyšel, že letos v Rakousku s Mikulášem nechodil čert, ale Dana Drábová. A také strašila rakouské děti. Ne, ne. Drábová dělala Temeli, Temeli. A báli se rakouské děti? No jen co i viděli, se báli. A když pustila Temeli, Temeli, tak se roztřásly jako turbína. A některým rakouským dětem i povolilo těsnění a maminky museli převlékat. Vážení diváci, když se to možná z toho úvodu nezdá, i dnes budeme bilancovat politické dění. Už bilancujeme, Temelín, přeci to je taky politický dění. Já si myslím, že vlastně ten problém Temelína a Rakouska by si měl vzít na starost Petr Pithart. Že by ten Temelín zastřešil takovým česko-rakouským dvojdomkem. On má už na ty dvojdomky plány a bylo by to vyřešení. A možná by si měl vzít i na starosti plánované opravy Temelína, že by si vzal takovou tu sesličku na dojení, ty turbíně, mluvil, tak by se sklidnila. Když si to vyzkoušel s Fidelem, ten se taky třát a ono taky ukecal. No jo, to se říká, ale co si myslíte vy? No já si myslím, že ten problém Temelína není jednoduchý. Já si totiž myslím, že Temelín by měl prohlídnout nějaký náš přední urolog. Urolog? Podle mě Temelín má prostatu. Aspoň co se spouštění týče. Jednou to jde, někdy to nejde prostě. No tak to, že se Rakušané jaderné elektrárny bojí, není žádná novinka. Vzpomeňte si například, když před několika lety uváděl do chodu na Slovensku Mochovce tehdy premiér slovenské vlády Vladimír Mečiar, ano. Tak u nás ekologické iniciativy rozšiřovaly vtip. Co by se stalo, kdyby bouchly Mochovce? Vyměnili bychom si ze Slováky hymny. U nás by se zpívalo Na Tatrou sa blízka a Slováci by zpívali Kde domov můj. Vážení diváci, dnes si také připomeneme největší politické nesmysly. No, teď už je připomínáme, Temelín taky není nějaký výrazný politický smysl. To máte pravdu, zejména když Temelín, netemelín, privatizace, neprivatizace, od nového roku opět elektřina v domácnostech podraží. Zejména starší lidi si stěžují, že nebudou mít z čeho platit. Děkuju, že jste ukázala na mě. Univerzita třetího věku zavedla pro důchodce nový předmět. Ornitologii. Ano, budou tam důchodce učit kukat, protože televizní reklama nás poučila, když je nejhůř, není na to si dobře zakukat. No, já si myslím, že kukat bychom se měli naučit všichni, protože tady je denně co rozkukávat. Vemte si například ten případ faráře Protivínského, ano. Tak toho napřed úplně nesmyslně komunisté obvinili za to, že minulý rok v listopadu rozšiřoval na Břeclavsku takový nápad, aby nevolili občané komunisty. No jo, někteří komunisté si stále myslí, že je to jako za minulýho režimu. Tehdy taky, když někdo řekl o nějakým vysoce postaveným soudruhovi, že je to debil, a někdo ho udal, tak hned dotyčnej dostal 13 let na tvrdo. 13 let? 13 let. Není to moc? Ne, není, na to byly přesné tabulky. 3 roky za debila a 10 let za vyzrazení státního tajemství. Pak byl farář Protivínský opět zcela nesmyslně zproštěn viny hned dvakrát najednou.
vrchním státním zástupcem a milosti pana prezidenta. To bylo hodně zajímavé. Já jsem si do té doby myslel, že prezidentské milosti se dávají někomu, kdo je vinen, a když pan prezident uzná, že mu dá milost, tak ji dostane. Ale tady prezident dal milost někomu za úředně potvrzený nesmysl. Jestli někdo 12 let po revoluci nemůže říct nahlas, nevolte komunisty, tak to opravdu je vítězství sametu nad rozumem. To byla až moc sametová revoluce. To je tak, když se na začátku nevystřelí z Aurory, ale z Angory. Jestli to takhle půjde dál, tak bude potřeba za chvíli prezidentskou milost i hasič, který při požáru zařve hoří. No, pan prezident opravdu se s milostma rozjel. Já jsem vypočítala, že náš pan prezident Havel udělí za rok více milostí než americký prezident za celé své funkční období. Někteří tvrdí, že pan prezident je píše přes kopíra. No, buďme rádi, že se aspoň úředně potvrdilo, že říci u nás zatím nevolte komunisty není trestný čin. Zatím, to je důležité. No, protože kdyby tomu bylo už naopak, jo, tak to už by byl opravdu jenom kruček k tomu, aby u nás zase nechodil svatý Mikuláš, ale děda Mráz. Víte, kdo to byl děda Mráz? No, samozřejmě, to je bratranec svatýho Mikuláše, který vstoupil do strany, aby mu nesebrali sáňky a soba. Odbočili, já jsem tak minule přemýšlela. Vy jste přemýšlela, no, ne, to musíte zpozornit, to se nestává tak často. Teď jde o to, co vymyslela, pozor. No, já bych chtěla vědět, jestli Santa Claus je muž nebo žena. No. To jsme si mohli myslet. Ne? Takhle to dopadá, že Bubilková přemýšlí. Ta si dokáže zvolit téma. Za samozřejmě, že Santa Claus je muž, ne? Jak to můžete tak tvrdit? Co pak žena by vydržela tolik let chodit ve stejných šatech? Vždyť si to, paní Bubu, vemte podle sebe. Vy, kdybyste byla Klauska, jo? Teda to bych Václavu Klausovi nepřál. Vy byste sice měla nůši, ale v té nůši by nebyly hračky, v té by byl váš šatník. Dětičky by nedostaly nic, ale každá rodina by viděla jiný model vašich zimních šatů. Pojďme dál. Vicepremiér Špidla se v listopadu také myšlenkově blízknul, když v Radiožurnálu prohlásil. Před poklesem populace a důsledky nízké porodnosti nás zachrání zhruba 100 000 Ukrajinců, kteří se k nám v průběhu několika let přistěhují. Ukrajinci si u nás vemou na starost populaci. No. To už si kluci z kapely nevrznou. Tak říkáte 1000 Ukrajinců. 100 000. 100 000 Ukrajinců. No to teda přituhuje. To už málo, která česká rodina si bude moci nad svůj kočárek vyvěsit visačku Checkmate. No je to výzva pro české muže, ale... No pro mě ne, já už jsem zehryt. Já jsem minule poslouchala k tomu diskusi, ano. A tam hodně lidí do rádia telefonovalo a strašně se divili, proč si pan Špidla vybral zrovna Ukrajince. No, pan Špidla se domnívá, ještě žije v tom přesvědčení, že v Sovětském svazu vždycky měli všechno nejlepší a největší. Dokonce i mikročipy. Víte, jaká byla jediná nevýhoda sovětského počítače první generace? Ne, jaká? Že se k němu do místnosti už nevešel operátor. No, ale on pan Špidla má za sebou plodné období, opravdu. Jo, tak proč zve Ukrajince? Jsi myšlenkově jo, plodné. Jo, aha, hlavě, tady období. Se mu to zastavil. No, on například vymyslel, že do parlamentu by mělo vstupovat pravidelně 25% žen, berg de ber. Aha, proč 25%? No to právě taky nevím, proč za nás je polovina. No jo? 30 už bych tam nemohlo být, to by nebyla sněmovna, to by byl babinec. Tam by se mohla akorát drát peří. No, nechme to tak, pane Šumku, mohu vyřídit poštu, která nám přišla ze Slovenska? Samozřejmě, Slovensko nám píše, no Slovensko je dneska v kurzu, má předno, všeho necháme, hned se zaměříme. No jistě, teď na Slovensku, nedávno i náš generální ředitel televize Nova, Vladimír Železný, dej mu pánbu hodně dní na svobodě. No ne, teď ho podá pro následu, minulej týden mu zase šli po obraze, dokonce i rámy chtěli zabavit. Já jsem mu napsal ze zájezdu,
pane řediteli, vážen generální, nic si z toho nedělejte, já vám nakreslím obrazy jiný, ty mají tu výhodu, že vám je neseberu. No. Tak on byl, pan ředitel generální, na Slovensku u Vladimíra Mečiara, víte? No, byl, ano, ano. A v Česku zase navštívil Václava Klause. To je zajímavý výběr. No. A proč? Proč? No tak asi pan Železný vidí dál a ví, kdo budou příští premiéři. Aha, tím to bude, vidí dál. No. Jo, tak to děkuji. Takže za vysvětlení. Takže zdravím divákům na Slovensku, který nás teda sledují. Já jsem nechal takovou pauzu, aby si mě Slováci prohlédli. Já těž pozdravujem i pozdravljajem. Proč pozdravljajte? Protože já vidím ještě dál než pan generální ředitel. Jste říkala, že k nám přijde 100 000 Ukrajinců, mají na starost populaci, chci to u nich mít dobrý. Najmä pozdravujem diváka Chorváta zo Žiliny, ktorý nám poslal hádanku. Viete, čo to je slovenský politický trojboj? Beh do parlamentného bufetu, hádzaná s pohárikmi a orientačný pochod domov. Já navrhu, abychom divákovi Chorvátovi poslali naše nové CDčko, to nejlepší z politického hrašení. Na Slovensko to půjde, ne? Ať si uděláme tam trošku dobře. Poslal jste to tetičce ze Slovenska? No samozřejmě, tetička si ho už poslechla. No tak pronesla jedinou větu. Nemůžu být zlaté časy, pokud nám vládnu plechové huby. No ne, ale aby nás zase někdo neobvinil, že jenom tak nekonkrétně kritizujeme. Konkrétně kritizujete, máte něco konkrétně? Ano, já vám zacituji z časopisu Týden, číslo 28, jak probíhalo poslední předprázdninové zasedání poslanecké sněmovny. 10:10, v bufetu létají první panáky. Už v 10 zahřívali trubice, to začali brzy, ne? Ano. 11:10, gin whisky, právě ve chvíli, kdy Miroslav Kalousek čte zprávu o IPB. No jo, to se nedá poslouchat na sucho, to se muselo zapít. Cituji dále časopis Týden, 12:30, jeden z poslanců konstatuje, že nejvíc chlastají komunisté a někteří sociální demokraté. To se naučí v Rusku, víte, jaké je rozdíl mezi Ruskem a Amerikou? Ne, jaký? V Americe je nejoblíbenějším nápojem kola a v Rusku davaj vodku, kolia. 16:30. Prodavačky v parlamentním bufetu už nechávají láhve s alkoholem na pultě, aby se nemuseli pořád otáčet k regálu. Jo, holky rezignovali. Já bych ten bar tam zrušil. Místo toho bych tam pustil 3 bernardíny. Jeden by měl v soudku rum, druhý pivo, třetí to by byl bernardín takzvaný privátní, ten by tam měl becherovku. A tyhle ty čtyřnozí barmani by měli tu výhodu, že by mohli obsloužit i ty znavený poslance, co už leží. 17:00, všude pípají mobily. Poslanci odesílají a přijímají jednu SMSku za druhou. Ty SMSky, ty mě štvou. To je teď taková moda, já nevím, co v tom hledají ty lidi. Tuhle přišla prej taky jedna SMSka na ministerstvo zemědělství panu ministrovi Fenclovi ze zemědělského družstva Modrý říjen. Dříve Rudý říjen. Vážený pane ministře, prý k nám míříte na exkurzi. Chtěli jsme se pochlubit výstavním stádem skotu a zrovna nám pošel vůl. Máme koupit nového nebo počkat na vás? Víte, jak dělí politiky moje tetička ze Slovenska? Ne. Na prešibaných a šibnutých. A jejich spoločným znakom je, že vedia hovoriť do vetra i v zatvorené miestnosti. Pane Šimku, vy jste optimista nebo pesimista? Já jsem optimista, ale z posledních sil. A jak se to pozná? Těžko. Víte, jak se pozná, kde je optimista, kde je pesimista? Ne. Nejlepší je, když letí holub. Holub? No. Představte si třeba vy, jdete Prahou, jo, a najednou tady na rukávu holub něco spustí. Jako, myslíte, že by se na mě úplně to... No nemusí úplně, někdy stačí částečně, to. Podle toho, co se zob zrovna, jo. No prostě označkuje vám rukáv, tak jak se zachováte? Tak začnu nadávat tak, že v Supru by z toho udělali první stránku. No první stránku, v rohu by byla Lucie Bílá s Filipkem, ale to je jedno. Ale je z toho vidět, že jste pesimistka. No. Když to já, optimista, já jdu ulicí, značka, pohlednu vzhůru, říkám si, a holubí pošta, vláda vzkazuje občanům, za co bude stát příští rok. Vážení
situaci, jak jsem už řekla, dnes bilancujeme politické dění u nás. Jak byste to shrnul? No já bych to shrnul následovně. Politici dělají všechno pro to, aby je lidé měli ještě méně rádi než tchyně. Souhlasíte s tím? No to, no. Protože tchyně nejsou v tomhle národě zrovna oblíbený. Můj kamarád Horák nedávno přijel na tenis v novém autě a mu povám, zase máš novej vůz, před měsícem si kupoval. To už jsem prodal, protože tam se mi porouchalo centrální zamykání. Já mám kvůli špatnému zámku, ty prodáš auto. To se mě vyplatil. Uvnitř zůstala zamčená tchyně. Nedávno jsem byl v Nových Butovicích na návštěvě u známých, oni bydlí v 6. patře a ve 4. patře koukám otevřený okno na chodbě a nějaký mladý muž tam vystrkával z okna takovou dámu a řval na ní: Matko, vy máte štěstí, že já jsem hodnej člověk, jinej zeď by vás za ty keci zabil, já vás pouštím na svobodu. Kyně, slovenský svokra. Taky dobrý. No. Viete, co to znamená, keď blesk udrie do svokry? Že sa blízka na lepšie časy. To znamená, pani Bubulková, že na Tatru sa blízka, hymna, ta je zaměřená silně proti tchyni. No ne, podívejme se na to, o čem nás tento rok v politice přesvědčil. No, mě přesvědčil o tom, že nemám moc věřit politikům, protože politici tvrdí, že kriminalita klesá. Není to pravda. Kriminální živly řádě jak za mlada. Já jsem tuhle šel po Praze, jenom na chvilku jsem se vohnul, protože jsem měl rozvázanou tkaničku a jak jsem byl vohnutý, tak mi někdo vzadu ukradl vlasy. Já tam mám úplný kolečko, chcete to vidět? Ne, já myslím, že není třeba. Tu stačí letní pohled, aby člověk věděl, že když se vypravujete na cesty, jako první máte zbaleno na hlavě. To je teda, kolegyně, co? Ne, ono se říká, že já si dělám legraci z Bubu na jevišti. Není to pravda. Ona mě to vrací. Minulej týden jsem na tom nebyl dobře, to jsem byl nějak nemocný. Já jsem vám ráno vstal, já jsem se nemohl došourat zrcadlu a když jsem se k němu doplížil, pohlédnu dovnitř, já jsem se nepoznával. Koukám po druhé, no nic, no obraz hrůzy. Já jsem tam pořád viděl našeho ministra zdravotnictví Bohumila Fischera. Tak jsem si říkal, asi ti pan ministr dává znamení, musíš k lékaři. Lékař mě prošetřoval, prošmatával, poslouchal, říkal, pane Šimku, vy jste nemocen. Já vám to vím, ale co mi je, pane doktore? Vám neutrpěl jste nějaký vnitřní šok? Neuhodil v létě do vás za bouřky blesk? Já tam blesk, že by do mě uhodil. Víte, že ani nevím, pane doktore? To víte, po 8 letech spolupráce s paní Bubilkou si člověk takový maličkosti ani nevšimne. Prosím vás, vy si tak máte na co stěžovat. Na vás. Opravdu, na mě, no. Vy beze mě, to jo? To by byl živo. Ne, vy beze mě byste byl jak Karlův most. Oblíbenej. Uctívaná památka, která ovšem nutně potřebuje rekonstrukci. Hejte, nemusíte zase tleskat všemu, hejte. Ona pravda je, že tělesná schránka by potřebovala trošku rekonstrukci, občas někde vyplnit formelínu. Formelínu? No jistě, no silikon jste vyplejtvala vy, ale... Nevím, proč jste si to nechali udělat dovnitř, ale... Hlava myslí ještě. Víte, jak mě to pálí, a vám řeknu svůj oběd? To změníte názor, to je objev na úrovni kuponovité privatizace. Snad kuponové. No, ty taky. Jestli pak víte, co to je, když na schůzi vlády Šlink a Lachnit usnou a srazejí se nad stoly hlavama. Nevím, co to je. To je takzvaný ministerský přenos dat. Ve vládě hojně používá. No, když jste zmínil ministra pro regionální rozvoj, pana Lachnita, no, tak představte si, že ten nedávno zaplatil soukromé agentuře 152 000 za to, aby ho naučili, jak se má chovat v kotli, aby se divákům líbil. To je frajer, ze svýho dá 152 000. Počkejte, ne. To nebylo. Ne, ze svého, ne. To bylo ze státního. Ze státního. Takže zase šáhnou na naše daně. No, no to je pěkný, to by se tam vyplatilo jedině, kdyby pod tím kotlem zatopili a pak ho vrzli rovnou do pekla. Jenže on se vrátil ke zděšení úředníků na ministerstvo.
a vzal občanům iluze. Asi jako můj kamarád to měl s manželkou, tam mu taky vzala iluze. Oni se doma nějak pohádali. To je v každé rodině, že se občas lidi hádají, ale tahle ta manželka, ta je šílená. Něco jako tahle. Ona mu řekla, že odchází k mamince. A když viděla, jak Honza začal vyskakovat, mu pověděla, moc se neraduj, zítra jsem tady zpátky s matkou. Já jsem to propočítala, představte si, že minuta pobytu Petra Lachnita v kotli vyšla daňové poplatníky na 3 500. To neviděla učitel za týden, to je dobrý. No. Co dělá vlastně pan Lachnit na tom ministerstvu? No má bytovou koncepci převážně na starosti. Jo, já myslím, že on spíš vymyslel bytovou antikoncepci. Protože když se u nás mladý člověk doví, co stojí nový byt 2+1, tak se rozejde s děvčetem, poděkuje děvčeti za nádherné večery, které spolu strávili v Roští na Petříně, a začne horovat pro registrované partnerství, protože si uvědomí, že je to ideální způsob, jak sobě získat zadarmo zedníka a postavit si byt své pomocí. Počkejte, já navážu na to 3 500, že to nevydělá učitel ani za týden, no? Tak v oblasti školství nás tento rok přesvědčil o tom, jaký je rozdíl mezi Zemanem Edvardem, ministrem školství, a kalkulačkou. Jaký? Zeman Edvard, ministr školství, má více funkcí, ale kalkulačka má lepší paměť. No to je přesné, protože pan Edvard Zeman sliboval, že do školství se bude vkládat 6% hrubého domácího produktu. Ve skutečnosti tam v současnosti plyne 0,76%, přitom v kotli 22.11. pan ministr řekl, že nikdy neplynulo do školství tolik financí jako dnes a že své sliby v rámci objektivních možností vlastně splnil. No tak, no. Aspoň někdo, že v tom školství je spokojený. A je to hezký, že to vyšlo zrovna na pana ministra. Můj kamarád učitel mi vyprávěl, jak pozval jednoho instalatéra, potřeboval opravit boiler, a ten instalatér požadoval 1800 korun za 2 hodiny práce. On pohá 1800 korun za 2 hodiny práce. Víte, vážený pane, jak dlouho já na to musím dělat? On pohá, vím, já na tom byl stejně, dokud jsem učil. Deníčku. Vy si píšete deníček? No. A máte tam taky, co mi vyprávěla vaše maminka, když paní Bubílková byla malá holčička, chodila do školy, byla Zuzanka Bubílečková, tak se jí paní učitelka ptala, Zuzanko, když řeknu koupu se, koupeš se, koupeme se, jaké je to čas? A paní Bubílečková řekla, sobota večer, paní učitelka. Tak to tam nemám, to je totiž politický deníček. Já si do něho píšu všechno to, co politici neradi slyší. Například? No, například v roce 98 pan Zeman sliboval, že čeští ministři budou jezdit v českých autech. Nyní mají každý 2 až 3 služební auta, většinou BMWčka, Bavoráky, Audiny. Kavan má Meďora. A Tatru má pouze pan Zeman. No jo, to je takzvaný pokrok v politice technicky. Já rád sleduju ty diskuzní pořady v rozhlase. Tam někdy vám volají tak rozčilení diváci, sledujete to? No, ale ty jsou hodně rozčilení. Nedávno tam volal jeden a říkal, že si myslí, že kdo chce dělat v české politice, tak musí být prvních 5 let tak trochu svině. A ten zděšený moderátor pohá, a co potom? Pohá, pak už mu to zůstane. Ale schválně, jestli si pamatujete, kdo odstartoval manýry novodobých papalášů v oblasti služebních aut. Ne, to si nepamatuju. No, tak to byl Ivan Pilip, když jako ministr školství v Klausově vládě si nechal koupit nové služební auto, terénní, s odůvodněním, že se v něm lépe dají převážet jeho psy. Ano, my jsme to, já si vzpomínám, tenkrát kritizovali v jednom z našich prvních pořadů. Vysloužili jsme si velké výtky ze strany ODS, protože já jsem tam řekl, že mám známýho, který si nechal vyrobit 500 byst Ivana Pilipa. Počkejte, já jsem na to zapomněla, to tě chtěl prodávat. Nebo měl střelnici. No,
dneska už by ODS neprotestovala. Ne, dneska je Ivan Pilip úplně jiný člověk. No, on je Unii svobody, ten už by vůbec... To je sarajevský novorozeně, ten je v Unii, ano. Dneska už by nechtěl ani nějaký terénní vůz, dneska by potřeba mikrobus, protože má početnou rodinu, taky psi se rozmnožili. A ještě by potřeboval za tím vozem přívěs pro koně, protože pan Ivan Pilip, politické IHA, rád rajtuje. No, chcete slyšet, jak moje tetička ze Slovenska komentovala, že naši politici jezdí v zahraničních autech? No, nechci, řekněte. No, já jsem si to tady zapsala. Abych ji našpal. Jinak chci. No, tetička řekla, no to je moudré, jako keby to vymyslel můj sused. Ten, keď se dozvěděl, že jeho syn chce cestovat autem do Anglie, tak mu povedal, ty Jano, dávaj pozor, tam se jazdí vľavo. To je strašně nebezpečné. On hovorí, a prečo, tato? Ty si tam bol? Nie, ale skúšal som to na ceste z Košic do Prešova. No, pani Bubilková je výborná řidička. Minulý týden zachránila několik lidských životů. To je nabourala rovnou v garáži, vůbec nevěděla. Při vší úctě k vašemu deníčku, to si čtěte doma u krbu. Hele, já jsem chtěl dneska ohlásit novou rubriku v našem pořadu politické harašení. Název rubriky zní Fujtajbl aneb Bubuvařečka. Co je to za název? Pravdivý, ne? Realistický. Se přiznejte, jak jste na tom s vařením. Já, no dobře. O štědrém dnu loni paní Bubilková darovala panu faráři Vánočku. Pan farář to teda přežil, ale po Vánocích mě potkal a říkal, pane Šimku, ta paní Bubilková by byla ideální agitátorka mezi ateisty. Tady by jim rozdala Vánočky, tak se začnou modlit i nevěřící. Náhodou, já jsem tu Vánočku pekla podle receptu z rádia. No, já jsem vám už několikrát říkal, abyste si koupila nový rádio. Ne, já ostře protestuji, vy mě pomlouváte a co je nejhorší, tak lidé tomu věří. No, protože mě například se minule stalo. Co? Já jsem přišla do restaurace, tam jsem si sedla, ještě jsem si nesedla, už tam byl číšník. Tak sedla jste si, bude. Já mám ty ženský rád, já jsem si sedla, ještě jsem si nesedla. Jste si odskočila, nebo co bylo? Ještě jsem nedosedla. Aha, pořádně, ne, takhle, no, tak. A už tam byl číšník a odnesl živé květy a přinesl mi umělou kytku. Já říkám, prosím vás, co to děláte? On mi říká, promiňte, paní Bubilková, já jsem byl na vašem představení a tam jsem slyšel, jak po jeho skončení pan Šimek děkuje pořadatelům, že vám donesli kytku, protože prý jste vegetariánka, máte šílený hlad. No ano, no. Je to pravda. A jak to dopadlo v restauraci? Slupla jste ji uměli, ale to víme, hejte se. Teď minule jsme dostali kytku oba po skončení, já jsem si ji nechal v zákulisí, za chvíli tam přijdu, zbyl tam jenom celofán, koukám na Bubu, ještě jí stuha koukala z pusy. Paní Bubilková, nic o vašem vaření nemůže být pomluva. Víte proč? Protože všechno je pravda. Já nevím, jak to paní Bubilková dělá, v létě jsem nazbíral hříbky, paní Bubilková to připravila, byly z toho mochomůrky. Odnes to soused, on to nebyl dobrý člověk, no ale o mrtvejch jen dobře. Jako. V tomto pořadu nebudeme pouze vařit, ale budeme vám i radit. Dnes například vám poradíme, jak správně reklamovat. To nám nedávno v televizi předvedl vicepremiér Gréger. Ten si koupil pánvičku a ta se mu hned při prvním vaření přilepila ke sporáku. Tak vzal pánvičku, vzal televizní štáb a šel reklamovat. Tam ho už čekalo nastoupené celé vedení, usmívavé tváře a dokonce polonahé dívčiny. No jistě, jedním byly vidět i pánvičky. To nebyla reklamace, to bylo něco mezi erotickým veletrhem a oslavou 1. máje. Teď se na to můžeme podívat. Mezi kastroly a pánvičkami byl ministr obchodu a průmyslu evidentně jako doma. A tak nejspíš paní Gregrové přibude opět nějaké to zařízení do kuchyně. Jen obyčejný smrtelník si možná posteskne, že jeho takovéhle úřednice nejspíš v reklamačním řízení nečekají. Tady se zase potvrdila pravdivost latinského pořekadla. Co je dovoleno Jovovi, není dovoleno Volovi. Kdyby český ministr přinesl k reklamaci vlastní trus a vyjádřil s ním nespokojenost, obdrží okamžitě nové potraviny i s kulturním programem.
nyní pro vás máme ještě několik vánočních receptů z naší politické kuchařky. Jako první vám nabízíme takzvané kuře kandidát a la Unie svobody. Vememe nejprve starou slepici do tašky a přemístíme ji do nově založeného kurníku, aby omládla a stalo se z ní hodnověrné politické kuře. Pak už je postup stejný jako při přípravě normálního kuře. Případné poznámky u oběda, to kuře tvrdé, to asi pamatuje založení ODS, odbýváme větou. Buďte rádi, že nepamatuje stavbu Stalinova pomníku. Dále tady máme lidoveckou svíčkovou a la Cyril Svoboda. Při přípravě postupujeme takto. Na leasing si koupíme 2 kila svíčkové. Proč na leasing? Cože? Proč na leasing? Protože cena hovězího tak stoupá, že za chvíli oslovení ty krávo nebude nadávka, ale pochvala. Tím vás, kolego, základem úspěchu každé kuchařky je, že recepty musí být dostupné každému, ne? Dobře. No. Uděláme to jinak. Takže lidovecká svíčková a la Cyril Svoboda. Koupíme 2 kila politické svíčkové. Slas, to je zase jaká politická svíčková? Falešná, ale tváří se jako pravá. Tak ji také připravujeme. To jste slyšela, že o Cyrila Svobodu má velký zájem Český svaz krasobruslařů? Ne, jako co? Oni ho potřebují jako odborníka na kličky a piruety. Aha. ODS přispěla do politické kuchařky dobrotou s názvem Vánoční kapr na modro do podoby ptáka. Při přípravě tohoto moderního pokrmu je nejdůležitější výběr správné ryby. Přistoupíme ke kádi, nahlédneme do ní, zda jsou kapři živí a ukážeme jim fotografii Václava Klause. Kapr, který se vynoří z kádě jako první a začne tleskat ploutvema, je náš. Zakoupíme ho, pustíme v bytě do vany s čerstvou vodou a 3 dny mu přečítáme výroky z knih Václava Klause, aby se očistil od škodlivin, které v netržním prostředí rybníka pochytil. Když už je ryba výroky ze spisu Václava Klause úplně zdecimovaná, dorazíme ji forehandovým úderem tenisové rakety, který se odborně nazývá Klausova vánoční šupa. Ano, pak už je další postup normální, jako při přípravě kapra na modro. Pouze šupiny neškrábeme, ale škubeme a ploutve pak rozložíme vedle talíře do podoby křídel. Paní Bubilko, a jestli pak víte, proč někteří členové ODS zvýšenou konzumací tohoto podivného pokrmu lezou vlastně panu Klausovi do pozadí? Ne, proč? Aby se po volbách dostali do popředí. Tady ještě máme Zemanův zeleninový salát s názvem Vánoční prskavka. Tento zeleninový salát připravujeme následovně. Čabajku, špek, jitrnice, vepřový bůček, tlačenku světlou i tmavou, nakrájíme na malé kousky s ostatní zeleninou a promícháme ve větší míse. Ozdobíme pažitkou, zalejeme vřelým sádlem a podáváme vegetariánům pod vánočním stromkem. Ti hned po prvním soustu začnou spolehlivě prskat. Ano, vážení diváci, a to je vše z našeho pořadu Fuj Table, a ne Bubu Vařečka. Příště pro vás budeme mít soutěž. Paní Bubilková uvaří 1 ze 2 pokrmů, které opravdu vařit umí. Jsou to sekaná a štrůdl. Pokrm dostanete, ochutnáte a budete hádat, který z nich to je. Vás. Nevěřte mu. Ale věřte. Ne, příště spolu zalistujeme v politické kuchařce KSČM. Nechci tedy předbíhat, ale budou to skutečné lahůdky. Například grebeničku v upřímný moučník pro členy ODS. Jsou to pusinky ve tvaru rakviček. Dopředu přiznáváme, že jsme vyřadili recept na Filipův mozeček, protože jsme nesehnali materiál. Není to přehnané? Není, 3 dní boj začíná už v kuchyni.
Paní Bubilko, a víte, jaký je rozdíl mezi komunistou a antikomunistou? Ne, netuším, jaký. Komunista Marx se četl. Antikomunista ho i pochopil. Přejeme vám dobrou chuť a s pozdravem lednové slunce v duši a vítr v povánoční peněžence se s vámi loučí vaši oblíbení moderátoři. Miloslav Šímek. A Zuzana Bubílková. Zvaná Štika kuchyně. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás opět ve své Zuzi Bubi reality show. Určitě i vy denně slyšíte nějakou politickou anekdotu, ale napadlo vás někdy, jak na tyto anekdoty reagují ti, kterých se týkají? Dnes budete mít ojedinělou možnost. Do mé Zuzi Bubi reality show totiž přijal pozvání předseda ODS, předseda poslanecké sněmovny a velký přítel Evropské unie, profesor Václav Klaus, přivítáme ho. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, pane. Dobrý večer, pane profesore, prosím, posaďte se. Ano, děkuji, až po vás, paní Bubilko. Vy jste gentleman. Ano, já jsem gentleman. Od kdy? Od narození, možná ještě dříve. Paní Bubilková, mohu, když se tak na vás dívám, napadá mě otázka. Jestli pak víte, proč pánbu uspal Adama předtím, než mu vyňal žebro a stvořil ženu? Ne, to nevím, proč. Aby lidé viděli, že z krádeže nikdy, ale nikdy nevznikne nic dobrého. To je dobré, pane profesore, kde jste to slyšel? To mě říká můj poradce pro rock'n'rollové záležitosti Ladislav Jakl. On to slyšel na diskotéce v Ostravě, kde skončila většina členů našeho kongresu. Ano, četla jsem, četla. Prý někteří na druhý den ráno vypadali jak sešit. Tomu nerozumím, proč jak sešit? Tak zlinkovaní. Paní Bubilko, teda... Tomu já se smát nemohu. Já nevím, jak vy nevzdělaní lidé se bavíte někdy. To víte, já jsem na diskotéce v Ostravě nebyl, já jsem cizeloval svůj projev v hotelu dlouho do noci, až jsem hlavou spadl do listin a usnul jsem. To byly hrozné sny. Mně se zdálo, že všechno, co bylo v tom projevu, se vyplnilo. Pane předsedo, myslíte si, že máte smysl pro politický humor? Určitě, paní Bubilko, a určitě mám, já mám všechno. Ale musí se jednat o humor inteligentní a vkusný. Například mám velmi rád tu anekdotu, nevím, jestli ji znáte, no. Je poměrně rozšířená. Proč Václav Klaus, tedy já, jsem nedostal hlavní roli ve filmu Titanic, proč to dostal nějaký ten Leonardo DiCaprio? Ne, to nevím. Protože já bych všechny pasažéry zachránil. Tak, dnes já mám zkoumat váš smysl pro politický humor. Ano. Ano, já jsem si tady poznamenala několik takových velice známých anekdot, které kolují o vás mezi lidmi. Tak já vám je budu číst a vy budete reagovat tak, ano. Jak je vnímáte ano. Vy. Ano, tak asi nejznámější anekdotou o vás je tato. Václav Klaus se ráno řízne při holení. Paní Livie se vyděsí a vykřikne, pane bože, ty krvácíš. Václav Klaus odpoví, no tak, Livie, už ti to říkám po třetí, doma mi neříkej bože, můžeš mi říkat doma Vašku. S tím zásadně, ale zásadně nesouhlasím. Takovou hloupost, kdo mohl vymyslet. Já vím, že se to říká, ale přeci mě nemůžou lidé srovnávat s Bohem. Proč? Prosím vás, paní Bubilková, to vám není jasné? Ne, to mi není jasné, proč? Vždyť v Boha na rozdíl ode mě věří sotva třetina obyvatel. Prosím vás, to je tak falešné heslo, jako to láska a pravda musí zvítězit nad lží a nenávistí. No řekněte, kdo by to asi tak v naší republice mohl zařídit? No to nevím, kdo. Jedině já, ale já nechci, protože lidé si to ještě nezaslouží. Pane předsedo, jak byste teda předělal tuto anekdotu tak, aby vám vyhovovala? Asi takhle, paní Bubilková. Václav Klaus
tedy já, stojí ráno u zrcadla a holí se. Přijde Lívie a říká: Klauzi, jak to děláte? My si vykáme s ním, to víte, to je všeobecně známo, lidé nás mají rádi. Klauzi, jak to děláte, že jste se ještě nikdy při holení neřízl? To mně se ještě nikdy nepodařilo. To jsem zvojtil. Lívie by řekla, to já bych nesvedla. Doufám, že se nedívala. Ano, já vám řeknu další anekdotu. Václav Klaus žertuje na mítinku občanů z Bruntálska a ptá se: Občane, ale teď mi opravdu popravdě, ale popravdě řekněte, jak se vám tady žije. Dobře, milí Klausi, dobře, žertují občané. Ne, paní Bubilková, tak to je hra s falešnými kartami. Já s občany zásadně, ale zásadně nežertuji. Zejména ne na Bruntálsku, kde zrušil ministr životního prostředí Kužvarc jezdovku a tím vyděsil všechny obyvatele Bruntálska, včetně mě. Protože já se domnívám, že lyžování v této republice je prioritní, ale opravdu prioritní záležitost. Protože v této republice, kdo nemaže, ten nejede. Tak jak by teda podle vás měla znít tato anekdota? Asi takhle, no. Milá paní Bubilková. To jsem se hodně přemýšlel. No, je před volbama. Jak se vám... Sklidni se, Klauzi. Jak se vám tady žije? Ptá se Václav Klaus, tedy já, občanu na mítinku v Bruntálu. Teď už dobře, volají obyvatele. Do voleb vydržíme a po volbách vláda věcí tvých tobě se zase vrátí, o Václave Klauzi, spasiteli Česk. Teď mám pro vás jednu hádanku, pane profesore. Ano. Co je dominantou Václavského náměstí? To nevím. No přece sedící svatý Václav. A promiňte, já jsem nebyl soustředěn, já jsem myslel na makroekonomii. Ano. Mohla byste se zeptat ještě jednou, protože já si zakládám na tom, že vím všechno. Pane profesore, co je dominantou Václavského náměstí? Paní Bubilková, já nechápu, jak můžete někomu položit takhle prostoduchou otázku. To je přeci jasné. Sedící svatý Václav, ne? Uh-huh. A teď, co je dominantou české kuponové privatizace? Nevím. Nesedící Václav Klaus. Paní Bubilková, nezlobte se, ale tady už žerty stranou. To jsou falešná slůvka. Já ostře protestuji proti zesměšňování mé kuponové práce. Já odejdu. Já už tady vlastně nejsem, já jsem pryč. No počkejte, tak sklidněte se a řekněte nám, jak byste tedy upravil tento text? Ten bych neupravoval. Ne. Ten bych škrtal. Škrty, škrty, škrty. Ten bych nahradil úplně textem jiným. Jakým? OSN dala do oběhu další dva divy světa. Za osmý div světa byla vyhlášena kuponová privatizace a za devátý div skutečnost, že profesor Václav Klaus, tedy já, za ně ještě neobdržel Nobelovu cenu. Slyšíte dobře, neobdržel. Vlastně není ani vtip, to je černý humor, když uvážíme, jaká ekonomická nedochůčata mají Nobelovu cenu v kapse. No to bych si vsteky vyrval počívku. Dobře, pane profesore, já vás nebudu trápit dalšími anekdotami. Dám vám závěrečnou otázku, ale prosím vás, odpovězte nám jednoznačně. To je mým zvykem, paní. No, takže jednoznačně.
jste pro vstup do Evropské unie? A nebo nejste pro vstup do Evropské unie? Já nevím tyhle otázky, kde se to vzalo, proč to tak koluje mezi lidma. To je samozřejmě, že ODS, tedy já, jsme pro vstup do Evropské unie. Ovšem, pánové v Bruselu si musí uvědomit, že pokud ODS, tedy já, nedostane hlavní úlohu v unii, tak je s Evropskou unii konec. Komu to v ODS říkám, ten s tím souhlasí. Kdo nesouhlasí, má u mě šluz. Vy s tím souhlasíte? Nesouhlasím. To nevadí. Vy už, paní Bubilková, máte u mě šluz dlouho. Já vám píši další znamenko mínus a odcházím. Veliké mínus. Nyní do mezi Bubi reality show přijde politik, který se drží hesla. Člověk není stroj, ale aby dobře fungoval, musí se taky občas namazat. Sám o sobě pak tvrdí, že zeleninu má nejraději, když ji před ním už jednou zpracovalo prase. Případně, že kouří proto, aby státu ušetřil na důchodech. Je to muž, o jehož životním stylu koluje nepřeberné množství anekdot. Poslední je tato. Chytne Miloš Zeman zlatou rybku a zlatá rybka mu povídá: pusť mě, Miloši, splním ti tři přání. Miloš Zeman se na zlatou rybku podívá a povídá: mám jen jedno přání, milá rybko, abys neměla kosti. Přichází premiér české vlády, pan Miloš Zeman. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, prosím. Vemte místo. Děkuji. Mohu si udělat pohodu? Prosím, prosím. Počkejte, tady se nekouří. Já nebudu kouřit, paní Bubilková. No ale tady se opravdu jako nekouří, tady není ani popelník, takže. Což to by nevadilo. Ale tady opravdu kouřit nebudete, pane premiére. Paní Bubilková, já jsem vám řekl, že kouřit nebudu. Vy zřejmě těžko chápete. Já vám to vysvětlím jinak. No. Já se budu jenom dívat. A přeci dívat neznamená, že to budu dělat. To by potom gynekolog nebyl doktor, ale pornoherec. No, pane premiére, vám nebudu vyprávět anekdoty o vás, ano, protože vy svými výroky anekdoty de facto vytváříte. Vy například, když ve sněmovně diskutuje někdo, kdo se vám nelíbí, tak svému kolegovi poslanci neřeknete poslanec, ale ve slohu poslanec L vyměníte za R. Proč? Podívejte se, paní Bubilková, ucho skutečné dámy, mluvím směrem k vám, by si takové maličkosti, jako je záměna písmena, ani neměla všimnout. Vy mi, paní Bubilková, připomínáte policistu, který hledal ve slovníku cizích slov. Kolega mu říká: co hledáš? Ale hledám, co znamená slovo vatorium. To nehledej, takové slovo neexistuje. Ale existuje. Byl jsem v Tatrách a tam na budově bylo napsáno observatorium. Co znamená obser, to vím. Teď hledám ten zbytek. Nebyl tady Klaus? To odpovídá, proto je takový sterilní. Pane premiére, ale vy jste mi neodpověděl na mou otázku. Proč zesměšňujete poslance tím, že L měníte za R? Podívejte se, paní Bubilková, redaktorko, doktorko. Já je nezesměšňuji, poslanci se zesměšňují sami tím, že říkají, co říkají. Já jen jedním specifickým slovem, které ze mě mámíte a tady ho neuslyšíte, chci vyjádřit jejich duševní kvalitu. Mozek, paní Bubilková, pokud víte, co to je. Vím. To jste mě mile překvapila. Ovšem to neznamená, že když to víte, že se u vás musel uhnízdit.
Tak mozek, paní Bubílková, některých poslanců mi připomíná salaš. Je umístěn vysoko a jeho vybavení je primitivní. No, pane premiére, vy asi víte, že ODA 19. listopadu se vyjádřila k vašim bonmotům následovně. Cituji internet. Tento druh agresivity je charakteristický pro některé duševní poruchy způsobené endogenními faktory nebo intoxikací organismu. ODA proto doporučuje, aby právníci prozkoumali, jestli může být nesvéprávný člověk sesazen z úřadu ministerského předsedy. Paní Bubílková, prohlášení jakékoliv hradní pidistrany mě nemůže vyprovokovat. Nějaké pidistrany, která je tak početná, že se může scházet v batohu pana Žantovského. Už tedy rozhodně ne. Co to je? Pan Žantovský, paní Bubílková rád přehání. Všimněte si, když pan Žantovský například cupitá do Senátu v celé své velikosti, tak má tu drzost, že ten pohyb nazývá krokem. Pane premiére, já vás teď asi překvapím. Já bych si strašně přála, abyste byl příštím prezidentem. Nejste sama, paní. I když teda někteří občané říkají, že heslo na prezidentské vlajce Pravda vítězí, by se ve vašem případě muselo změnit na heslo Ať žije, kdo pije. Dovolte, paní Bubílková, abych se vyjádřil, protože jste mě vyprovokovala údajnému mému pití. To mám z toho, že jsem upřímný politik, který novinářům se svěřil, že není abstinent. Ovšem, paní Bubílková, když řeknu, že nejsem abstinent, neznamená to ještě, že například nyní vás vidím dvakrát. Naopak mohu vás ujistit, že vás vidím jenom jednou a že mě to úplně stačí ke štěstí. Tím jste mě jenom ujistil, že vy jako prezident byste určitě oživil opět masové sledování novoročních projevů pana prezidenta. To nevím, jestli bych oživil, ale mohu vás ujistit, že bych si novoroční projev nepřipravoval půl roku dopředu, jako někdo, koho nechci jmenovat, abych zase nenaštval první dajmu. A pak v tomto projevu hodinu ráčkoval, nic neříkající, rádoby filozofické moudrosti. Ale kdybyste byl prezidentem, už nyní, jo, představme si to. Co byste vy jako prezident řekl občanům v novoročním projevu? Vidím, paní Bubílková, že vám ke štěstí stačí málo. Ano, já vám to klidně předvedu. No, výborně, takže já se změním na občanku, která vás bude sledovat televizi ze svého obýváku, ano? To je jedno, co se změníte, paní Bubílková. Horší už to být nemůže. A než se změníte v cokoliv chcete, ohlašte jako moderátorka můj novoroční projev, protože jak známo, krále dělají sloužící. Vážení diváci, nyní přepojíme do divadla Jiřího Grossmana, odkud v přímém přenosu budeme sledovat novoroční projev prezidenta České republiky Miloše Zemana. Vážení spoluobčané, včetně pitomců, debilů, kretenů z Respektu. Adeptů na Bohnice. Tedy celé Unie svobody a jejího chuťového ocasu Demokratické unie. Abych nikoho neopomněl, musím připomenout dva politické klauny, pány Žantovského a Kreupu, kteří vystupují vytrvale na naší politické scéně pod uměleckým názvem Duo Oda.
pojď sem, Faltu se převlík za Zemana, bude sranda. Vážení spoluobčané, dovolte, abych vás pozdravil na prahu nového roku. Jo, no je to opravdu asi Zeman. Abych vás pozdravil na prahu nového roku, o kterém si jenom idioti a političtí impotenti. Tato, kde trčíš, mluví o tobě. Političtí impotenti s inteligencí mého ledvinového kamene mohou myslet, že bude lepší než ten předchozí. Tak tedy, jaké máme vyhlídky? No já myslím, že žádné. Vyhlídky nemáme žádné. Evropské unii se na nás těší jak hadr na Temelín. No. Opravuje hajdr na Temelín. Fory. A kromě toho v tomto roce budou volby. No, tebe už se naštěstí netýkají. Protože tyto volby se mě už naštěstí netýkají. Dovolte, abych k vám byl upřímný a rozloučil se s vámi citátem z Marka Twaina. Statistiky ukazují, že mezi populací není skupina, která by vykazovala výrazně vyšší kriminální sklony. Jedinou výjimkou v tomto směru jsou politici. No něco vlastního bys tam neměl. A nyní, když dovolíte, k tomu přidám něco vlastního. Za svého působení na politické scéně jsem se setkal s různými figurami a dospěl jsem k této definici politiky. Politika je činnost, která přesahuje možnosti lidského chápání. Proto tam i hovno může nečekaně vzlétnout z hůry. Pane Šimku. Paní Bubilková, já nejsem nyní Šimek. Já jsem pan prezident Zeman. Tak pane prezidente, slušně. Já bych vzal v ochranu toto slovo, které jsem použil, protože v českém jazyce neexistuje slušný, adekvátní výraz. Stolice, pane prezidente, stolice. Paní Bubilková, já jsem o vás vždycky pochyboval. Ale prosím, jak myslíte? Tak tedy politika je činnost, která přesahuje možnosti lidského chápání. Proto tam i stolice z hovne může nečekaně vylétnout z hůry.